koně, kluci vypálili. Koš je nasazený, kluci letí dopředu. A už je to i s vodou. Tak tohle je hozená rukavice. Tohle je hozená rukavice pro kluky z lavíček. Já se úplně netrpělivě chvíju na ten čas, který mi holky přinesou. Protože je tam takový zvláštní samozřejmě fluktuaci lidí teďka kolem toho stanu, protože všichni jsou netrpěliví na to, jaký čas to teda byl. A byla to paráda 16.64 v podání kluků z Čechtína.